Pozor, hraj! Body! Žlutá hraje, je to 3-2, hraj! Já taky nesmím dávat pětky od 3-3! Musím dávat pětky? Ano. 3-3! Hraj! Nahraj, Fando! Hraj! Přivede modrá! Kluci, tady si někdo vemte pásek, teda ocásek, a začíná žlutá. Připrav se, pozor! Myslím, že ty zrovna, Šimo, schází ti tady ocásek. Pozor! Na druhé straně.